Tak jo, takže hello, máme tady vlog z 26.12., což to znamená z tohohle čtvrtka. Tady jsme byli na procházce s Bettinou a tady jsem začala jak se uklízet, takže tady vám něco teďka povím, protože nepotřebujete slyšet moje uklízení u toho, že to není slyšet a mám to extrémně zrychlené. Tak prostě jsem se rozhodla, že natočím takový 3denní vlog minimálně, což to znamená od dneška 26. do 29. takže snad se bude líbit a tak nějak jako vaty provedu mýma 3 dnama, pokud na to nezapomenu a pokusím se to co nejdřív editovat. Tady jsem vysávala, protože prostě bylo potřeba vysát a prostě v posteli jsem nějak si dropky, protože jsem prostě dlouho jako jo nevyklepá a tohle, takže jsem se rozhodla, že rovnou vysaju, tak teďka teda tam už jako hezky stanu, protože už to mám prostě vysáté. Jako tady to má ten záběr na to uklízení třeba minutu a 3/4, ale v reálně to bylo 14 minut, protože já jsem tady ještě uklízela věci, jakož jsem u taťky, tak věci, co jsem si vzala s sebou, tak jsem si je tak jako uklízela. Tak u toho jsem samozřejmě poslouchala písničky a prostě tak, no, tak to je tak asi všechno, co jsem v podstatě chtěla říct. Teďka tady jako ještě tak douklízím chvilinku a za chvilinku už budu mít konečně uklízíno, takže se pustíme třeba na něco zábavnějšího, uvidíme a pokusím se co nejlepší vlog, takže zatím papa. Tak jo, takže teďka večer, tak jsme hráli ping-pong, tak tady máte lehký sestřih a tak. Tak jo, takže hello, je ráno, já si jdu udělat skincare a potom pojedeme bruslit. To je můj finální outfit a jdeme, ještě vezmu bundu a jdeme. Takže z bruslení mám bohužel jenom tady kousek videa, ale aspoň něco mám, protože tam byla hromada lidí. Tak jo, takže hello, jsme už doma z bruslení a já budu utřít ping-pongový stůl, takže pojďte se mnou. Tak jo, takže tady jsem šla pro prostředek na utírání prachu a pro hadru a tady už jsem začala utírat stůl a zrychla jsem vám to, protože mě přijde zbytečné, aby tam prostě 5 minut videa bylo jenom jako to, jak tam utírám stůl, takže tady máte zrychlený záběr a za chvíli budeme pokračovat dál ve vlogu. Takže jak jsem uklidila stůl, tak jsme hnedka chvíli potom šli hrát s taťkou ping-pong, tak tady máte lehký sestřih, který je extrémně zrychlený, ale máte ho tady. Takže hello, jsem tady na tom místě, teď aktuálně v tomhle vlogu naposledy, protože jedu k mamce. Takže se uvidíme, až budou klamky. Tak jo, takže hello, jsem už v Brně a mám tady Izu, Aginu, Julinu, Krik a tak teďka to hodně zajímavý.
Tak jo, takže hello, jsme v autě a jedeme na výlet, na procházku. Tak jo, takže teďka už jsme na procházce a tak tady máte pár záběrů z procházky. Tak jo, takže hello, už je 29. ráno a pojďme si spolu udělat skincare. Tak jo, tak přesunuli jsme se do koupelny, kde si teda udělal svůj skincare, dala jsem vám to sem zrychleně, kdybyste chtěli samostatný video, jako co používám za produkty, tak mi napište do komentářů.